jak za katapult. Ty za to zatakuj za katapult. Ty debile! Fakże jo. Čau párci, já vás vítám. Tohle je jenom takový krátký úvod pro tohle video, bude to trošku delší video, protože já jsem dneska stříhal minulej videoblog tady z WaterZ projektu a teď jsem tak nějak se probíhal těma záběrama a zjistil jsem, že pro tohle video prostě nemám úvod, takže jsem vás chtěl jenom tak nějak seznámit tady dlen s tím, že vlastně tohle to jsou záběry, prostě taky jak začnu dělat, tak to pustím a chtěl jsem vám ukázat, jak dlouho to třeba trvá, jako to natáčet, jenom vy vidíte prostě třeba 10 sekund z toho timelapsu, přitom to je třeba, já nevím, půl hodina, dejme tomu. Uvidíte tam, jak se s tím trápím, co a jak dělám případně a tak, protože v těch videoblogách, co dělám normálně, tak to prostě nejde obsáhnout, jak by to bylo 30-hodinový třeba. Takže budu rád za jakoukoliv zpětnou vazbu, jestli se vám to líbí, jestli ne, jestli se na to mám vykašlat, ale chtěl jsem tady to aspoň jedno video udělat, abyste byli v obraze, co to obnáší jako časově třeba, jako, jo, než natočím nějaký jeden díl, takže tohle to bude asi ze dvou dílů to zkombinuju, takže půl na půl. Užívejte, takže vidíme se příště a nezapomeňte mi dát vědět dolů do komentářů, jestli se vám to líbí nebo ne, takže zatím ahoj.
Thank you.
Thank you.
Aha, na to je čistě.